Jo, jsem se právě. Dneska hubu. Jak se dneska vrátíme domů. Tak jo lidi, já vás vítám u dnešního videa a je to zase vlog a je to vlog po natáčení Jelly Bean Challenge. Máme v držce, kdyby jsme tam měli nasráno. No, momentálně jsem s kámošema. Co děláte, kluci? Co děláte, kluci? Jo lidi, jsme po té Jelly Beance, máme v hubě jak nasráno. Ty Jelly Beansky mám tady, jsem je koupil v Plzni, v Candy Store. To si říkal. No, no, ale ne na vedlejší kanál. A to piči. A to. A jeli jsme tam vlakem a k tomu se navazuje takový příběh menší, že my jsme jeli do Plzně v pohodě a najednou jsme nevěděli jako v Plzni kam máme jít, protože podchody byly jakoby takový navedený úplně jinak. Čekej ty čuráku. Je to presu. Ne, tak počkej, já chci vlogovat, ne? Musím vlogovat. Čau. Jo, tak jsme se ztratili v tom, v těch podchodech a pak jsme to vole ještě. 2000 years later. Pak jsme ještě šli přes tramvajový koleje. Já mám s pavoukem. No. On jako už musí domů. Pak jsme došli do toho Candy Store přes ty koleje, Tomášku. Viděli nás možná i fízlové. Pak jsme šli přes takovou silnici, jsme chtěli přejít. Jo. Pak jsme šli do McDonaldu a tam jeli fízlové. Jsme šli na červenou, ale nás zastavili. No abych u toho schrnul víc, takže. Pak jsme šli do toho Candy Store, byl zavřený. Jsme jako by šli do toho Candy Store a zjistili jsme, že mají ty čuráci zavřeno. A jako pak jsme, natáčej mi ty piči, jo. Natáčím, vole. Jo, pak jsme šli do toho, na náměstí, chtěli jsme potkat Jardu Kováře, ale nepotkali jsme. A ten kamarád má mi pěkně srebe, tady s tím točí jak piča, já tu musím chodit jako piča. Což je fakt logic, takže jsme nakonec sehnali ty Jelly Beansky, sledujte Instagram, a se dává nějaký video z vlaku i. A byly tam nějaký holky, ty vole, natoč to normálně. Byly tam nějaký holky. Sexy. My jsme je nechtěli potkat, tak jsme tam furt chodili kolem náměstí. Ušli se asi 10 kiláků, jenom na náměstí a v Plzni vlastně. A pičo, ne, to je stejně tak, já už musím chodit. Tak jo, toč. Tak jo, pak jsme šli zpátky na vlak a tím vlakem jsme jeli zpátky domů. Fuck logic. Okay. Ale no, to je jedno. Natáčej to kurva, já jdu sem. Pak jsme šli na ten vlak a museli jsme si koupit jízdenku zpátky a týba, tam byla fronta, jak svině. A bylo tam snad 15 lidí. Co děláš, co s tím? Zaostřuju to. Bylo tam snad 15 lidí a čekali tam. Tak jsme si všimli, že tam ještě jenom jakoby trafika asi. A v té trafice jsem se zeptal tý paní. Dobrý den, můžu se ptat, máte lístky na vlak? A ona, no, ono to bylo logický. Že má lístky na vlak, protože jsme byli na vlakovém nádraží v Plzni, takže asi vole se ta babi na nádraží, jestli má lístky na vlak, je docela logika. No tak jsme se zeptali na vlak a jeli jsme domů. Tak jo lidi, challenge vyjde nevím kdy, ale tu ten blog vyjde určitě dřív, takže se na to koukněte na tu challenge. Jo, jo. Koukněte do popisku. Jdu. Až ta challenge vyjde, dávám ji do popisku. Jo jo, přesně tak lidi, přesně tak! A mám tu s hostama, jak se pojď rozloučit Marku. Ne, nechodí, ne! Jo. Nesmí musít domů. Akorak je dobrá, chyba ty bomby. Tak jo, byly tady takový dva ty Logitech, pičo, mrtka, šukat. Byli jsme ještě v Kauflandu a tak. A pak jsme byli ještě v tom McDonaldu, kde měli mekáč a zavřený. Čus, pičo.